Dobré ráno, čuráci! Surprise, motherfucker! Co tu chcete do píče? Bye, have a great time! Kouzelná. Piča! Ahoj. Ahoj. Díky. Co? Vítám vás. Ještě nemůžeme začít. Proč ne, Michale? Nevím. Ty jsi Piča blbá! něco snad zapomněl. Ne, ale Františku, Ty píča! já něco hledám a Nastartuj své dopoledne s lahodnými sušenkami Bebe Dobré ráno. bez toho začít opravdu můžeme. No jo, jenom, že co mám říct teda dětem? Jděte. Do prdele. Nevím. Já nevím už. Řekni, že dnes... What the fuck? Kouzelná Piča! Cože? Ať se dívají, Na porno. ale za Jebi. minuty. No? Jo. Dobře, tak. Kamarádi, kluci a holky. Kouzelná Piča! začala, Stop it. ale právě že ještě nezačala. Nice. Moc Vyprcávám. pletl jsem si možná rodiny. Prý začne Honit. až za 3 minuty. O kurva. No. Tak, Uletěl mi pták. já je prostě Kurva píče, kurva drát! najdu. No tak to jsme v prdeli. No, když mi řekneš, co hledáš, Co tě do toho píčo? tak ti třeba Vykouřím. najít pomůžu. Naser sekundo. Františku, No, já hledám... cože? Co? Nohy? Jo. Ne. Počkej chvilku. Kluci, holky. Kouzelná Nezli tady do píča! školka, i když ještě ne, Vybouchlo. tak už dejte, už se dívejte a odcházejte. Jinak byste asi o hodně přišli. Michal Šulízal. totiž A ty moc honíš. hledá. You serious? A kdo to jakživ slyšel? Nevím. Já nikdy. Nešukám. You are gay. What the fuck are you doing? Nenašel jsem je. No to si děláš prdel? No a díval se Do prdele. Tak určitě. To víš, že jsem... Nejsou... a co třeba v tam se Ta. obvykle skrývají. O kurva. Co ten smích? Františku, ty čuráku. Já Neseru. svoje... Hovno. Ty vím, kde jsou. Já hledám... Odkaz na Pornhub. Počkej. Ty hledáš, Odkaz na Pornhub. co to je? Co to jako je? Prosím tě. Běž do prdele! Za nesmysl. Tohle co to meleš? Přece každý má, Tak určitě. jinak by to byl Vlček. a nemohl by stát. No.